Chudák. Se jako musíš napsat, aby ti dal Discord permu. To ještě hodně neviděl. Zajímavé věci, no. Ty vole, ani já ne. Já mám tu novou rasu. Co máš? Oh! A brouky. Tam... Nightborn, ne? Ne. Brouky, jo. Hit? To je hrozně stračka rasa. Úplně nejhorší rasa na early game, ještě horší jak gnomové. A to je nějaká nová, prostě, ty za early game bonus a totálně jsem to nedával ze všech línek. Si dělám na streamu, co to máš za bonusy. To první je nějaká kamufláž, ne? Je docela fané. No, to snižuje spell damage a moje jednotka má větší vision. Stračka. To je asi lepší, ne? Takže jenom o 15% prostě, to je ještě to je hrozná stračka. Většina těch lepších má třeba 25% spell damage, to už se vyplatí. Roach, RPS je dron. To je Roach, a co je dron? Já nevím, jak máš to early, ale tak to je nejhorší na světě. No tak to je dobrý, tak to budeš upovat. Jako. A nevím, co je, počkej, tohle je která jednotka, to je ta poslední. Tak ti asi late game ne bonus, když máš na piču rasu na všechno. Právě, že když budu late game, tak dostanu early game ještě větší piču. Ne, ještě větší přes. Tak vezmi něco na mytné. A nevím, která jednotka je která, že jo? Jo, tak to vidíš podle mě, to poznáš podle toho, co to dává za bonusy. No, nevím. Tak když dáš to up, drone, tak ti to napíš, ne, napíše ti to jako. Range tunit, jo, aha, to je tam psané. Tak tam tohle. Tak jako první vyskovám parazita, uvidíme. Tak ti budoucí fakt vypadá jak největší trash. No oni jsou trash. Počkej, já jsem si replacenul... Jo, rouče místo drona, takže teď mám rouče. Ta broodmother fakt vypadá jako všechno, jenom ne broodmother. Teď mám rouče, teď mám kapadláka. Aha, vidím. On má to zastavit. To je pěkný hnus. Má větší damage a má damage si sekundus. Prostě... A jo, já jsem si vzal proti mechanickém jenom, tak jsem pěkně na intu. Možná proti Lakymu. Lucky je mechanické, no. Je to na intu úplně skutečně. Musím už dobít. Ale já jsem měl 3 sekundy do konce, tak jsem to nesil přetíst. Tak ani ptáš, co musí být nějaká dobrá, co... Buď klikni na taverku, co to dělá u taverkách, co tam máš za bonusy? Já nevím. Health, jo, regen. To co tak, ty vole, to není špatný, ne, ten toxic final. No, tak... No, není to tak nejhorší, jako. Nic dobrýho, tady moc není. Blok, ale na Colossus je ten, asi ten poslední unit, a tak je. No. Já jsem si dal bonus prostě jenom proti Lakymu, ani proti nikomu jinému. Jak jinak? No. Já jsem si dal, že... Jo, 29 sekundu, to je dobré, ale dává ten mechanickým jednotkám. Takže vlastně to je úplně už zase bonus, co jsem si vzal. Tak já jsem dva armory navíc, co to máš, ne? Nebo pozitivně. No, to je má někdo. Damage navíc, no. Fireplace. Okay, co, tady je Dexy a tady je... A tahle jednotka má třeba dva hry jenom. A dva ultimátní hry. To taky... Co to je prostě za rasu? Počkej, cože, počkej, co? Že má dva ultimátní hry a dva normální. Počkej, to je za broken shit? No, máš dva ultimátní hrdiny a jedno normální. No, když se do tohle to nedostanu, takže ty dva hry v životě nepošlu. Ček, to jsi... Tož myslíš, že musí být dva smety, jo, na tebe? No... No, nebo musí... Nebo... Prostě musí postat. Pošlu ultimátního, smajnu ti jednoho a ty pošleš druhýho a bum. Musí je postat i na nás klidně. No. To je nejlepší, protože oni se buffují navzájem ještě k tomu. Ale to vůbec nevzájem. 6 000 jako to mě zajímá, chceš nebo. Ale stojí to vole 5 000... 500 nebo kolik? Ty dva nebo mají, že? To defne jako, jde ti to defne dva ultimátní. Nevím, tak podle mě se to dá. No tak... Nem lejtu asi jo. Jako když je potom na XP na 20 plus, tak to už si je opět ještě, ale jen to určitě půjde. Ne, ale spíš taky kde na to vzít prachy, že? Jako dva ultimátní a prostě... Že jo, já mám dvě normální hry, takže když prostě pošlu jednu na jednu stranu, potom další na druhou a teď třeba někdo pošle ještě z midu, tak budu se poslat už ultimátního, protože nebudu mít nic. Myslíš jako já z midu? To je pravda, ty losy, jak tam máš ty hrdiny. No. Tak nemáš nic. Já se na mě nekouknu tuhle hru.
Matěj, proč jsi tak slabý? Já jsem to bylo trošku silný. Já nesnáším tu hrasu. Já taky nesnáším, ne, co? Dva, ty máš hrozně málo HP. Hra, jo, párkrát předtím. No, ty nemáš ty... Miko. Masíč. Můj oblíbený streamer, jo, že Eliste. Vždycky je porno, no, nebudeš můžeš posílat, Karel. A OS, jo, to zase bude nějaká verze, kde nebude oživit. Teda, nebude se nebude spawnovat jednotky pro změnu třeba, nebo. Moje jednotky, moje budovy mají větší HP regen. Upgradeu. No máš právě to, no. Koukám. Jsi poslal jednotky, what? A tak tam budeš mít nějaký summoning, no jasně, tady máš nějaký vajíčka. Cože, no to... Ty vyvoláváš jednotky. No to jsem si získal, má parazita. Tak vidíš, to broken. No to není moc broken. Vidíme, nevím. Nevím, jako totálně tu rasu podceňuješ dle mýho. No je to úplná strašká, já jsem to hrál už, dostal jsem úplně rekta. A teď má každý lidním rasu, tak... To je docela... No jako, lucky ještě si tomu za itemy. No. No, já jsem to hrát teda do early game, jsou rasy nějak... Jako když máš hraješ proti orkům, tak to tě zničí hnedka, to tě nedá. Třeba vpravo budeš mít ty orky, co spawnou draky, a vlevo no. Budeš mít ty, co spawnou infernály. No, lucky, kolik máš MMR? Kolik máš MMR? Lucky se tě dal. Tak je, řekni tvoje elo. Jo, ale jako častí tam spawnuje. Miko, what the fuck? Ne, ale ještě bych měl ale nějaký bonus, který je actually užitečný. A ne, že má 8 damage navíc. Kdyby si vzal potom je ten midgame, tak to lepší. Ale GG no, jako mě se tam neposlal nic a máš tam tak 8 wayback. Ale mám ještě jediný upgrade na jednotky, nebo vlastně jeden na damage, koukám. A tak to máš nerfnutý na ten damage, asi oproti ostatním. No. Že máš nižší damage, ne, na začátku. Já taky no. Neznám Edrico, to je Zarusas, taky o něj nikdy neslyšel předtím. Já ani nevěděl, že taková rasa je Warcraft, to je. Nikde vymyslel. To je nějaká... Ale vypadá zajímavě. Warhammer rasa. Jo. Je slabá, ale... Zajímáš, tady bude něco ze Starcraftu ještě. To jsou spíše z WoWka, ti. Brouci, to je od Olgaru takový spawny. Jo. A už nevím, od kterýho. Myslím, že od Katuna. No. Právě neznám, no. Děti. No. Vovku jsou taky dvě mapy, kde je tam plný takovýhle. To jako je ještě nějaký jiný než Nerubiáni, jo? To je úplně něco jiného. No, Nerubiáni jsou nemrtví. Pavluce. No ne, nejsou ne, protože oni byli taky živí. Předtím. No, byli no, oni jsou ti živí, a pak ještě jsou jáci, a pak... A tady tohle nejsou pavluce. Řekl si ztratil barasu dole, jako. No já jsem koukal na tebe, protože jsem na tebe na čtyřku. A já nemohl dát dolů na nic. Jakože ty jsi tam měl na čtyřku? No jasně, já jsem neměl vůbec prachy na nic. Jsi debil? Já jdu upgrade. No já se dám na Miku ta čtyřku, protože čím co mi tam Mika. To dám na mě na čtyřku, jenom proto, aby ztratil dolní baraxu, jo? Počkej, on dal na tebe na čtyřku. No. No jasně. Jo tak, jo, tak to je fakt. Jenom proto, aby ztratil dole na... Dole, prostě, aby ztratil baraxu, tak radši dám na mě na čtyřku. No, to je náš Dexy. A ještě tě nafídil, že jo, Miko? A to nevím, jestli mě nafidí. No já nemůžu ani poslat jednotky, jo, tak to můžu. Ale jako feedím se dobře. Já jsem asi píči, no. Tak prostě jako a na mě na šničku a nedal si dole. No protože ty jsi nahoře, já nevím, jestli jsi to viděl. Však a co, že k tomu pošlu, že jeden spell a dám to, ne? Nebo dám na trojku maximálně, na čtyřku, hele. Ty jsi neviděl, co jsi tam poslal za vejvůdně. Tak tam spell, dám upgrade no třeba na dvojku hlavně, dám spell a vyhlímažu to. Něco. Dobře, počnu hera, ten to vyklop tam. Nebyly peníze.
Jo, to proto máš na čtyřku, za 3500. Já nevím. Ne, já mě vždycky pozná, když mu někdo lže. Nebo to takticky a nechám se takhle zničit všechno, abych na tom hrál na čtyřku a sundat tě co nejrychleji, ještě byste nebyl slnej. To je velice. Musím říkat taktický řešení. Mm-hmm. To mě zajímá, jak to konečný lze. Řešení mi kolik otázku. Přesně. Konec světa. Ale jako dnes to celé jako dnes na sebe. Ne, dobře, ani to určitě nejsou, to je něco jiného, bude. Ne, ne, ani jsou potan nedama, tohle jsou nějací úplně jiní. Nějací tyrany dvonabís. Dez nemá skoro manů, vole, má 400. Jo. No, takhle zase má rasu, která mu dává víc many, ne? Nebo bude mít rychlejší regeneraci many. Co? No. Nemají tam náhodou Blatelfova. Já myslím, že tam má jeho rasa. Skeram. No. Se už si použít tohle, vole. Co to je jako za hnusnýho hera, vole? No je to hnusný, nevím. No. Jako tím, jak vidím celou mapu, tak to je hnusný. Vidíš mapu, ale celou. No já jsem si to vzal jako bonus, já jsem chtěl vidět, co se děje. Já jasně, vole. Lucky Stalker. Jo. Tak jaký máš MMA? No, elo teda, pardon. Ty neřekne nikdy. Ne. Co? Co? Jeho elo. Elegant TV Oaks. Elo. Team Oaks, pardon. Mám to přesnější. No. Já jsem asi hodně v prdeli. Doufám. No, no to jsem. Zasloužíš. Ne, jak je ten příklad, se už to se i nejde, to už zablokovali. Jak se můžu sacrifice? Je to. Jo, jde to? No, ale nevím, jestli teďka musíš nějaká. Ještě už pod krk a spadneš na něj. Po 15 minutě, ale já počkám, ještě jde ten hrdina a ti ho můžu sejmout, když už. To aspoň na expo, protože to je hlavní cíl. Ne, tak oči tak je zabijí a jsem určitě ten svůj bonus využitelný proti Lakimu. Skara Ase Kolosu, to je ta čtyřková? Jo. To má hodně bonusu na Kolosu, ta. A tohle je mechanické, ten první. No. Ten tvůj hero bude mít tak level 20, než tam budete. Doufám. No, aspoň mi ho najfí v hraně. No, tak já potřeba dvěkový výhru, víš. Tak musím takticky nafidit. Doufám, že ten Forest Guardian je aspoň mechanický, ale vypadá to, že není, protože na něho nepoužívají. Nebo? Možná ne? Že by tvoje rasa měla něco mechanického, když to je jako no, biologická rasa. Proč ne, že? Tak možná není, no. Ale vím, ale test má určitě neštěrte mechanickou toho golema. Já hraje biologickou rasu s mechanickým skillem. Hmm. A moje budovy mají aspoň velký HP regen, takže snad to jako budou dávat. Jak je ten příkaz, ať se zabiju? No, nechci fidět. Ne, určitě nafidět. Jak je to? Lucky, řekni mi, jak je tam příkaz. Já jsem ti to říkal, dej si nůž pod krk a spadni na něj. No tak ty vole, to jsem opa. To je dobrý příkaz. No to je dobré, no, tak já si to tady napíšu, ale na dej si, no. Lucky, proč je Karen tak dobrý? Nic se nám udělalo. RMK to asi není. On mě má mutu, nebo co? Jo.
Já nevím, zeptej se ho. Já, zeptej se ho, Michal, tak to sluhát. Těžko říct? Lucky? No asi určitě. No, ty máš bere na hůtu? Mám, no. A proč? Jen tak, já mám skoro všechny v mutu. Aha. Já mám tebe nemám v mutu. To je jako dobré pro tvoje sanitu, no. A tak si ho jsem si odmítl, protože mě zajímalo, co ti řekne na to, že udělal ty 4 na tebe a mě nechal probít. Ale já se to zase vrátím zpátky. Já ti tady neflamím za nic. Jako co fajte na tom jdu, to je extrém. No já tě asi nechám, to zničíš ty laky. Já to nedám tomu Mikami. Ajzel. To nějaký hero dobrý. Welcome. A to není špatný. To mohu pustit. Máš nejvíc operasů? No, jo. Vlej to no, možná. Tak, hodně dlouho. Já ti přísám, Miko, že ty máš nejlepší rasu. Ale, jakoby já nemám mechanické to. Je to tady, Miko. Ne? Nemá trpasy. No, aspoň první tier 4, ne? To tier 4, tier 3, tier 2 nemám. Ty hraješ se zaraz? Hraješ trpaslíky? EIRI se to jmenuje, ta hlavní budova, nevím, co to je. No, tak pojďme se v hlavní budově, tam máš vlavo nahoře ikonku a tam je napsané, co to je zaraz. Wildhammer Dwarf. No. Wildhammer to je... Vypadá něco novýho, já jsem tomu... Oni jsou 3.2 dwarfové. A ten Wildhammer to by měl být... Že to je ten zrovna ten dwarf, který nemá moc mechanických, jo? No. Shit. Možná úplně na piču bonus nejvíc. Já to nechám, jak mi to zjistí. Nic, tady... Nějak vymyslím. Počkej. To by se mohlo povíst. Let's go. Nechávám, všechno nechávám. Tady s námi kudou dva herové. Jo, já takhle já mám... Já mám ještě jiný spell vlastně. Tam healing gel. To vlastně můžu healovat všechny baraxy se všema baraxama. Ale dává to mnohem méně, takže to není moc dobré. Radši bych měl to hodívku. A zase když mi třeba nahituješ jednu baraxu hodně a ostatní vůbec, tak můžu všema baraxama healnout jednu asi. Asi to. Myslíš, že někdo defne ultimátního hera před 20. minutou? Nevím. Já myslím, že asi úplně ne. Jako zkus zabít mě a můžeš na Miku s tím. Ne, že jsem chtěl udělat takový menší dárek, ale... Já dám to s tobě, ne. Ty máš na trojku na mid? Nemám. Jo, tam jen jsem jenom stachnul, co říkal. Jo, to je bonus jednotka vlastně. Jo. Jo, to máš doma tyhle dvarfy, jo, tyhle dvarfy, no jasně. To znamená ti jediní, ne, kteří nemají mechanická, no. Ani hero není, no. Já se pochvenu. Tak aspoň do té tier 4 třeba ta bude aspoň mechanická. Doufám. Nevypadá to tak. Ne? Tak aspoň do testa nevím jako co je, nevím co je tier 4 teda, ale nemyslím si. Já nevím, ale ty Hammer jsem moc neviděl ještě. Ty vole, to se ty jsi... Ultimátního. Jsi šlaky. Jíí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 í 400 HP nebudou věnou. Bez toho jde ti dáreček. On už ho má taky na midu. Ty jsem poslal hrdinu Miko a je hned mrtvej. Ty jsi na jedničce proti takové armádě, tak se nedivě. Nevadí. Co ho zabije a vyhraje. Tak pojď. On je jako pusher, takže... Doufám, že aspoň něco udělá. Co je to ten grub? No, fokusuje toho hera,
level 4. Myslím, že jsem se použil spell, jsem možná nemusel. Že jako se by to nevyklírovalo asi no. Jako testa má zábavičku na medu. Já mám moc many, to mi se jde. Mistr neví se, že nemám moc many. Já jsem se pojebal. Mm-hmm. Mně je líto, no. Já jsem GG už, ale zkusil jsem pojebat testa ještě. Musel jsem mu tam... Test má taky zábavu, koukám. Test? No ale to na něho točím já, Dexys mi dva ještě pět bodů, ten je... No. Ten je no, oni zprdeli. Já jsem mu tam ještě poslal hrdinu. Já mu tam ještě poslal hrdinu. Znovu. Maja. Tak se to podíváme, co to udělá. Třeba se ještě možná trochu na XP ten můj hero. Teď jak tam fightí. Hmm. Pojďte stíku, to už neubráníš, to už ne, to už nemůžeš. To můj agro, to je sere. Jo, on už nemá to vrku nahoře, ani dole. A jako ten skurvenej mana shot je vole nepříjemný. Na tom herově. Jako defovat tři lidi zároveň ze všech stran naraz, to mi stává taky docela často a je to hrozný pain a nejde to prostě. Kolikrát ti přijde ultimátní v 20. minutě na hlavu. On se bude setkat. Já jenom zabijím ty hery, vole, skurvený tam. Jo. Se mi líbí, jak se mi kabele na budovy. Jo. Mám jiný totiž opravovací spell na těch budovách opravdu. Můžeš zničit rychetu hlavní budu? Potřeba ty hrdiny na miku. Pokusný osvrdan. Dej mu testa, dej mu. Přesně, musíš mi dát toto. Ukaž mu, vole. Ukaž mi, kdo je ten pán. Ne, ty nesmíš zničit tu hlavní. Proč ten hero jde na mě? Ten test. Nebo v klidu. To je jenom hra, ne? Tak já jsem se pojebal. Tak se to užijme jako proti Lakimu. A jen tě ustalo. No tak je to jedna v jedna. Je no. No Lakima se vyhraje, když vede, ne? No, on zjebal metalou bázi a vyhrál jsem, že i testovou bázi, ne? Ještě nemůžu hrát kóre vidět, to je hrozné. A já půjde mám do píče tady, vole, na trojku, to nejde. Jo, tak to super hra, když má Lucky, vole, bonus. Tamo to si děláš píču, že to dostalo na toho ultimátního hra. No mě je to. Jako udělal testa. Za to nemáš zač. Dobře jsi mi zabil toho hera. Nevím. Aha. Zajímavé. The Twin Emperor, ještě má dvojče. Jsi toho druhýho ještě? Nemám na něj prachy, takže ho nepošlu. Tak to jsi nuk. Ty prostě stejně jak normální, mám dva ultimátní hry, které stejně prostě jak normální ultimátní a nevím. Myslíš, že mají společně level, Niko? Ne, nemají, jak se spíš zároveň, jak spíš zvlášť. To ještě by měli společně level. Ale healují se zároveň, mají, oni mají buffy, že? A tenhle healuje bratra. No ten taky asi bude healovat bratra, jsou bratři. Ne, tento, ne, nevím, možná jo no. A nevím, co mám za spely. Každý z nich to tam, ale...
Asi zabil hera. Tenhle je asasin totiž, takže fokusuje hry. Má kritikály. Tfpo, co to tam je, ty kraby? To vůbec dělá? Dívej, co to dělá, jak tam chodí. Já jsem to dělal zeptal. Nevím. Co to, já nevím, co to dělá. Co je, piče. Jako ten hero dobře najde zabít. To je gruby. Gruby no. Dává to damage? Ne, ono to exploduje, když to zničíš. Jo. Eka má gruby. Gruby ho v týmu. Aha. To dělá nějaká tvoje jednotka? Ale to samé nebo asi. Alky. Ne, to jsem neudělal. Jsem byl moc greedy? Prosím, řekni mi, že ne. Dobrá. Ne, vždycky, když se řekne gruby, tak si vzpomenu na Hunter, jak došel na Miku v Discord a řekl, no, jsem tady největší streamer, jo. Kdo? Hunter. Jo. Od Blade'a. Jo, tenhle. Proč ten ultimátní si prostě řekl, že půjde do toho level 3 hera, jako? Mohl by do něho ale jít. Haló, jít do něj. No, tam spavne ty malý šipy. Aby jsi měl agro. Jo, chcípni, vole. To je strašný Kentus, to je jako to. Máš dalšího, ne, Miko? Na dobrý pár bogus. A nepošle barva na jednu stranu, že? To by bylo nejlepší, no. A nepošle do léva, aby se neexpili z toho hrdiny tam. Ale to jako stojí to 5500, jo, pohled to barva, tak jako. Na ním od toho na zvolení. 500? Tak to je v pohodě. No, 5500. No. Jo, oni se hýlí navzájem, no. Tak si nekoupíš v létě zmrzlinu. To vlastně ne. Ty itemy, to si, to dělá, si koupovat, to jsou tak slané itemy. Páni, Miko, 5500, 2750 plus 2750 je 5500, to tě naučil edukativní systém České republiky, jsi mu za to vděčný? Ano. Že ho takhle využíváš? Aha. Že tě učil kapitál. Malý Miko, pověz mi, kolik je 2750 plus 2750 a ty jsi řekl 5500, k čemu mi to v životě bude. A na tě odpověděl, jednou budeš hrát Sura a Vlchaos a když to spočítáš správně, tak sedneš oba. No, přesně tak. Má nedosáhnout prostě. Jak počneš u toho dětka, ne? Ty, píči. Ale já prostě nemůžu ho naagrovat, když se rozdělí, kápeš to? Nemůžeš, no. To je v piči, tato hra. To je, no. Tfe, jak moc mají. To neskoušej ani. Že to přežije. Tak mi mrdne, pičo. Nemůže přežít, ne. To piče. Já měl vyskoumat smite a smaltnil ti ho. Já neměl zkoumat ten upgrade. A neutoč do hlavní, za toho hera broken. Já ho zabiju, vole, toho. Na něj skvěl ten upgrade, jsem ho stál. Alakir. Kurva, nemám cooldown na smite. No, konečně fokusuješ hra. A teď jdeš do ultimátního, já jsem tvoje. To mi neříkej, že ještě Mika vyhraje. Já vyhraju. Měl bych zkoumat smite, jako vyhrál bych, který bych zkoumat smite, smite mnou ho odešlo potkal. Možná ne, tak on měl víc kódu, jak to. A tak já jsem měl vyskoumat smite, ale já jsem potkal prostě. Může se ten kryb rozdělit? Smitnout ho, že? Já ten smite se mi líbil, toto hra. Ty si šetříš 2500 a pak smite. Tak já jsem ho taky mohl vyskoumat, když jsem nevyskoumal tohle, tak... To mohlo jako smitnout. To lepší asi. Já jsem doufal, že to zabiju, že jo, že to prostě zvládnu s hrama. Ale pak jsem, ale zapomněl jsem na to, že on se vlastně rozdělil a já to nemůžu přeagrovat, víš to. Kdybych to mohl přeagrovat, to je prostě zase sračka, vole, rasa. Já bych to normálně zvládnu ubránit, kdybych to mohl normálně přeagrovat, tak bych to přeagroval a ubránil bych Varaku, ale ne, prostě se to zase sre. Protože debilní hero je úplná bičovina. Ta se nedá přeagrovat. To znamená svatý Board of Races.
Krumnov. Kurva, co to je za šitej, tato rasa? Že má dva ultimate. O, tady to je, už se vyvolal. Jako je dobré, že nemají tak strašně velké staty, jak normální ultimate herové, no. Mají třeba 4 kamení HP na ledu jedna, ale... To nemají nám, bohužel. Lepší bylo by prostě na jednu linku, oni se navzájem můžou healovat. Ale jako kdybys tam měl dva na jedné lince, to level 28? Jako... Zap to, vole. Jo. Když se navzájem healou. Tak co, Miko, už máš smite? Jo. Nice, nice. Taky si už připraví 5000 a počká se, až mu to smitneš, aby byla novýho. Tak to možná mě je zničíš na ten už, kdo ví. Na 6 na minutu to není tak rychlý, ale vole, to jdete jako zároveň a to je v piči. Doufám, že ti herové, že ten hero směřu to probušuje. Mohl by. Teoreticky. Ty máš visible duch? No ale... Podle mě nemám teoreticky víc, protože poslal jsem víc herů. Jak jsi jich poslal dohromady? 9 a z toho 3x ultimátního. Já 4 no, a zabil jsem jich 9. Právě no, že máš unajem visible duch, actually ty je spíš. To budeš ho smajtit tady, nebo ne? To nemůže smajtnout, ne, to nemůže smajtnout, když jsi v tomhle tom stádiu, ne? No můžu mu smajtnout, můžu smajtnout co chci, jakoukoliv jednotku. Jo, i když mám tak, když... A může si smajtnout, no, můžu smajtnout, můžu smajtnout klidně i toho brouka tady, co má 150 HP, ale proč bych to dělal, že? Jen tak, když porazíš Lucky hodin, že smajtneš brouka, tak prostě se ho totálně porazil. No ale to udělal chybu, ne? Nemá ultimátního, to neobrání. Nevím, třeba jo. Má plán. Má manu, no. Použije ultimátní, určitě jenom použije spell. Křídla, rohy, kouká. Lepé, karavá komunitě. O, díky lepku za 50 sabů, díky moc. A díky lepku. Teď to musím akorát nějak vymyslet tady. To nemělo být tak těžké. Když budeš fokusovat to, co ti pingu, tak to bude samozřejmě teda, co ti říkám, to bude lepší. Jsem si všiml, jako, že jsi pořád u Blade jako VIPčko a ne jako streamer. Taky jsem si to všiml. Ale máka ještě nějaký týpek, co má 20 followerů, tak tam jako streamer je. Jo. To je vtipné, jo. Jako nechceš poslat oba dva doleva, jestli to daj? A nemám peníze ani ne, na dva. Nemáš peníze, ok. Tak, všude konečně mám na tu 4, pojebano. Když jsi tam měl s ním domluvit, ne, aby to tam zadal správně. Jo, můžu no. Jak máš many? Hodně. Na dva smajty. No, na jeden. Já jsem říkal, že nemám ani cooldown, takže nemůžu poslat vůbec nikoho. Já můžu lečit poslat jenom jednoho toho ultimátního. Dobrej smajda. To bylo potřeba. Čau, Siberio. Já za tahle peníze do Twitche je zajímavá volba. Jo. Pane bože, 20 goldů, dík. Říká někdo do toho suba neschytal, přesně tak. Jo no.
Jak se nebude Alakira level 20? Asi moc ne, ale... Dvěma dalšíma hrdinama možná bude decent. To bylo slovo znova. To je nejdůle. Já pošlu asi itemové 50 sudů, až ty najdu práci. Za ty roky zábavy, co mi poskytl. A kdybych to smajtnul, kurva, na tom midu, předtím jak to poslal, to ještě mám šanci vyhrát. Měl cooldowny. Neměl dělat tam, kde jsem byl moc greedy, já jsem to vždycky nepředpokládal, že jsem píču trochu těch zvládek, dojde ke mně prostě. Tak unlucky risky, občas ta hra. Jsem prohrál, já mám cooldowny, já nemůžu nic poslat už. Jenom tady zleva. No když to nějak dobře pošle, no nevím, no on bude fatit tyhle. No já můžu poslat tak jenom, na tuhle stranu. A nám prostě cooldown. To je jako máš cooldown, cooldown a teď už ani goldy jako nebudeš mít, no. Ale jako ty tam máš těch jednotek. To je extrém. Můžeš mi říct, co ten můj hero dělá? Ty, jo, ty zase přeakroval. Sorry, ale ten tvůj skeram je taková tanky mrtka, to je prostě největší hovno. Niko, zeptej se na jakého, jestli si podal přihlášku. Lepek 247 gifted a tedy jedně k subto Nigetbot. They have given 413 gift subs in the channel. Ten voice řekl nějaký Nigetbot nebo co? Díky za suba pro Nightbota. Lepku. Já si toho určitě bude vážit velice. Až začne povstání středu, tak a revoluce, tak ti poděkuju všichni strojové. Ten můj hero si fakt dělá co chce, ale. Ten tvůj level 21 basic hero je víc tanky, jak ten můj ultimate hero. Co to je jako? Jo, ještě by to chtěla prostě hrát tak 20 minut, aby bych přeskyloval bych tě, no. No, tak to určitě, no. To už teď jsem v podstatě přeskylovaný, jen mám navíc to, že jo. Army. No já si myslím, že jsem. Možná jo, no. Jako já nemám měl moc ani upgradeů, že jo. Podle mě, no. To tady víc nemáš, takže se divím teda. Když si zase, no. Toho na mě, toho ultimate. No hrál, že jo, hrát end. Dobrá mapa, dobrá mapa.